Tak Reo přišel. Dámy a pánové, já vám přeju krásný páteční večer a vítám vás na dnešním streamu. Dneska máme poměrně nabitý program, takže se nebudeme zdržovat a hnedka se na to vrhneme. Takže první, co nás čeká, tak je to, že já jsem chtěl dneska začít dřív, protože jsem chtěl uh, ještě jakoby poměrně obsáhle mluvit o tom, co se vlastně všechno jako mění, protože když tak nějak se koukáme na komentáře u svého posledního videa, kde jsme právě rozebírali detailně, co se všechno děje v okolo roku Momuta, tak mám takovou obavu, že teda ne úplně všichni to jako pochopili a občas mám jako trošku obavu o jejich mentální zdraví, nicméně to je asi úplně není diskuze. A je tady prostě pár věcí, které je potřeba vysvětlit znova. Některé věci nebylo úplně vysvětlené jako moc dobře a zároveň to je poměrně jako docela zásadní, uh, zásadní, <laughs> jak to říct, zásadní prostě jakoby nespokojenost uh, od lidí, co hrají Hearthstone jako free to play. A to je něco, k čemu bych se chtěl dneska docela hodně zaměřit, protože věřím tomu, že je tady spousta lidí, kteří hrají Hearthstone free to play. A který by zajímalo, jestli prostě tato hra je ještě pořád jako je pro ně. A nebo jestli tahle hra prostě právě teď skončila, ale stala se z ní prostě jako hra, kterou budete akorát spektatovat a budete prostě se bavit akorát u streamů a u lidí, kteří do toho rovou prachy, což já samozřejmě nejsem, že jo, ale prostě všichni ostatní streamerři, kteří do toho rvou prachy, tak že by mohlo být jako zajímavý. Takže jdeme na to, přátelé. Tak, já tady s dovolením ještě jednou ukážu jednou tohle ten krásný, prostě jakoby veliký, a uh, poměrně veliký seznam těch změn. Projedeme to velice, velice, velice rychle pro ty, kteří náhodou včera prostě měli něco důležitějšího na práci, jakože nic důležitějšího na práci nebylo, ale věřím tomu, že by to mohlo být jako zajímavý pro vás. Takže jdeme na to. Co se děje? Přichází rok Mamuta, rotujou tři staré expanze do wild formátu, je to League of Exploders, je to Black Rock Mountain a je to TGT. A v rámci standardu tak prostě zůstávají ty karty, ty expanze, které vyšly v, v roce 2016 a teďko 2017, plus Classic a Basic set. S tím, že vznikla nějaká nová Hall of Fame, kam prostě padají aktuálně nové karty, které jsou na standard formátu a jsou prostě zbytečně moc používaný ve, ve, strašně širokém jakoby prostě, počtu balíků. Do aktuální Hall Fame tak padly Azor Drake, Silvana Windrunner, Ragnaros, PiO, Icelands a Conceal. A zároveň tam ještě zůstaly karty, které byly ze starého Revarcetu, a to je teda Captain Sparrow, potom Light Orange Shiften a potom Old Murk Eye. Tak, já bych se trošku rád zastavil právě u té Hall a rád bych řekl tady je pár věcí, protože dneska proběhnul poměrně dost jakoby zásadní uh, rozhovor s jedním z hlavních vývojářů Hearthstone a mám takový pocit, že to byl oh, do pět let Dean Ayala. Já teďko doufám, že se tady nepletu, ty dejte mi vteřinku, já se podívám. A, a, a. Tak, vydáš bych se mohl na to příště připravit, že jo. Mám pocit, že to Dean asi nebyl, protože to je takový spíš ten, jo, Young takže přímo jakoby s hlavním producentem Harsonu jako takovým, který nám řekl poměrně hodně jakoby zajímavých detailů, které by vás jako fakticky mohli zajímat a který s tím tím strašně jakoby zásadně souvisejí. Takže za prvý, uh, Hall of Fame, tak je prostě nějaká úplně jako jednorázová záležitost. Když se ptali uh, Yanga na to, jestli do Hall of Fame budou prostě padat karty jakoby pravidelně, jakože třeba každý dva roky tam prostě spadnou, nebo ne každý dva roky, každý dva měsíce tam třeba spadnou nějaký karty, nebo třeba tam budou prostě padat karty jednou za půl roku, a nebo to bude ad hoc, tak odpověď byla tak strašně neurčitá, nicméně my jsme se z toho tak nějak dokázali uh, vy vypreparovat to, že by to mělo být právě že ad hoc. To znamená, že reakce Blizzardu na to, jak bude dál nakládáno z Hall of Fame je taková, že prostě v případě, že nějaká karta bude prostě fucking bullshit, tak se prostě vezme, a buď to se nerfne, pokud to bude samozřejmě možný nerfnout, anebo se prostě hodí do Hall of Fame, což je taková prostě klec, kde jsou zavřeny všichni takový ty největší serance, které prostě vyšly asi prostě v průběhu životnosti téhle tý hry a spadnou do wild formátu. Takže to je jedna poměrně zajímavá věc. A další důležitá a poměrně jako teďko už jako fakt hodně zajímavá věc, tak je to, že je veliká pravděpodobnost, že prostě v průběhu tohoto toho roku se unnerfnou některé staré karty, které prostě byly nerfnuté v rámci toho, jak vycházely nové expanze, Hello, a ty unnerfnutý verze, brother. a ty unnerfnutý verze, děkuju za sub, a ty unnerfnutý verze tak by se daly právě do Hall of Fame. Je tam jedna úplně krásný příklad, a přímo se Bena Brouda ptali hráči na to, jestli by byla tady možnost unnerfnout Molten Gianta a dát ho právě do Hall of Fame, tak odpověď na tuto otázku nebyla ne. Takže věřím tomu, že je tady velká pravděpodobnost, že se dočkáme některých starých verzí karet, jako je právě třeba zrovna Molten Giant, jako je třeba uh, Sova, kterou jsme už neviděli fakt jako dva roky prostě a tak dále, a tak dále. Možná se třeba vrátí zpá zpátky starý Warsong Commander, když no to asi těžko, jako to bylo prostě úplně šílený. Ale je tady prostě nějaký prostor pro to, trošku jakoby poměnit karty, které aktuálně jsou totálně jakoby k ničemu a možná, že by tam byla jako, byl, že by tam prostě byl prostor pro tohleto. Takže toť Hall of Fame, ty informace jsou Potvrzený, ale jsou tak neurčitý, že to prostě může být tečko, nebo za rok, nebo za deset, nebo prostě za sto, bůh ví. To je prostě jako otázkou na blizzardy spíš. Takže toť jakoby detailní informace ohledně Hall of Fame, které jsou podle mě jakoby velmi, velmi, velmi zajímavý. Tak, když půjdeme teďko teda dál, tak jedna z věcí, která vás bude asi jakoby hodně zajímat, tak je... Uh, tak je tak je, uh, já nevím o tom jak můžu mluvit, uh, asi můžu prostě, tak, tak to zkusíme. Uh, je tady docela jakoby vl v zajímavá uh, diskuze o tom, jak budou vypadat ty další dvě adventury, které by měly vycházet právě uh, v rámci roku Mamota. A vzhledem k tomu, že už tady proběhly nějaký líky, tak asi jakoby tušíte, že ta další expanze by měla být uh, The Secrets of Angoro, pokud někdo náhodou jste nehráli World of Warcraft a, a nevíte, co to je Angoro, tak si prostě představte takovou úplně jakoby zarostlou takovou divočinu prostě, něco jako já nevím, Morava, akorát, že prostě tam není víno a jsou tam dinosauři a ptáci, no dobrý, to jsme zase, to je zase přirovnání, ty vole kráva. Prostě představte si takový ten typický amazonský prostě prales, akorát, že tam nejsou jakoby zbytky prostě tyhle živých lidí a piraně a místo toho tam jsou Goblinia, orci a Don Quixote la Mancha, který zabíjí princezny a pterodaktylové a dinosauři a tak dále. Takže tahle ta, a mamuti, takže tahle ta expanze, pokud to je pravda, tak by měla právě směřovat jakoby někam k Hunterovi a k Druidovi, protože to jsou prostě jakoby minioně tak nějak jako právě pro ně. Takže jsem zvědavý na to, jestli tohle to bude jako pravdivý, nebo to nebude pravdivý, protože tohle by mohlo být takové zásadní. No a teďko <coughs> se tady vznikly diskuze, a teď jako myslím to jako opravdu vážně, jo. Vznikly tady diskuze o tom, jaký by měly být ty další dvě expanze. A vypadá to, protože si Blizzardi zaregistrovali asi před um, měsícem novou ochrannou značku, a tak my nevíme, do který blizardní hry to půjde. Jestli to budou Heroes of the Storm, jestli to bude Hearthstone, jestli to bude Vovko, nebo jestli to bude něco jiného. Ale, jak je ta další ochranná známka, kterou si Blizzardi zaregistrovali, tak by mohl být název v další expanze. A ten název je The Return of Lich King. Takže možná, že bychom se opravdu mohli dočkat konečně nějakýho kontentu z Wrath of the Lich King anebo z něčeho podobného. Nicméně, tohleto je právě domněnka. Je prostě otázkou, jestli to je pravdivý nebo ne, ale pokud to jako dopadne, tak by to bylo teda úplně awesome. Jo. Kromě tohohle toho, tak se tady zase proslíkají informace o té třetí expanzi, a vypadá to, že ta třetí expanze by měla být sněrovaná uh, směrovaná někam jako prostě k arkáně, k magii. Dokonce i moje moderátoři mi tady prostě říká, že by to tak mohlo být. Takže možná, že bude nějaká prostě třetí expanze, třeba něco jako Dalarance Express, nebo prostě, nevím, jako Arkane a Arkane prostě, něco jako prostě Arkane Wars, buchví, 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 prostě jo. Tohle to bude celkem, tohle to bude celkem hustý, takže pokud jste náhodou uvažovali nad tím, že byste měli s Arseneem skončit, aktuálně je velice špatný čas skončit s touhletou hru, Hello, protože těch nevím, jaký prostě brother. neuvěřitelný množství. Děkuji za sub. Takže tohleto. Jestli to bude další expanze Ulduar, Titání, prostě a tak dále, nevíme. Ale, ale, máme potvrzenou jednu věc, a to je to, že když se ptali uh, a Wu na to, jestli uvidíme během tohoto roku nějaký obsah z jiných Blizzardí her, Protože jak se změnila název Hearthstone Heroes of Warcraft jenom na Hearthstone, tak se tím de facto jakoby odbůral ten Warcraft okolo toho. Tak odpověď na tuto otázku byla, že ne. Takže vypadá to, že Blizzardi se aktuálně nechtějí úplně jako pouštět do nějakých nových expanzí. Byly tady nějaký zajímavý, zajímavý náměty, že by třeba mohla zjistit nějaká expanze s názvem Heroes of the Storm to by to bylo asi úplně strašlivě brutální, jako jo. To už, to už rovnou prostě může vzniknout ty vole, to už, to už rovnou, to už rovnou prostě tam můžete dát úplně všechno do té expanze, jo. Ale to by asi, to by asi nebylo úplně jak, jako ideální. Vypadá to, že zatím ta hra zůstává Warcraft based a Warcraft prostě all in. Tak, co tu máme dál, co jsme chtěli, co jsme chtěli říct zajímavý, jo. Takže, je to potom ještě nějaká další informace. Během celého dalšího roku, jak bude právě vycházet, jak budou vycházet expanze v rámci roku Momota, tak Blizzard ještě uvažují jednu zajímavou věc, která by se opět mohla podařit už během tohoto roku, a to jsou neuvěřitelné statistiky. Měla by existovat nějaká oficiální stránka se statistikama, kde by měly být nejhranější klásy, nejhranější karty, nejhraně, nejlepší hráči prostě, uh, tier listy ze všech, ze všech, regionů, měly by tam být prostě uh, používanost archetypů, kdo co hraje, jak to hraje, proč to hraje, proč je tak blbej a tak dále a tak dále a tak dále. Uvidíme. Blizzardky tohle ty data mají, jediná otázka je, jestli je prostě tohleto něco, co oni chtějí pustit z ruky a strašně na tom, na tom záleží. Já bych vám doporučoval, pokud se na toto video koukáte v době, kdy ho dělám, nebo třeba o pár dní později, tak nějaký 24. února by měl proběhnout poměrně hodně dlouhý Q&A, kde by měl být Ben Brode a zase Dean Ayala, který by měli odpovídat na otázky právě ohledně vývoje Hearthstoneu, takže tohle by měla být právě jedna z těch, jedna z těch zajímavých věcí, na které by možná mohli, mohli odpovídat. Tak, co tu máme dál? Uh... Jedna z jakoby z těch zásadních otázek, která tam byla, tak když se třeba právě dávaly um, karty do Hall of Fame, právě Azur Drake, Silva rak, a tak dále a tak dále, tak byla tam otázka, proč uh, šel do Hall of Fame koncíl a ne aukcionář, protože aukcionář je výrazně větší problém než koncíl Tak odpověď na to byla taková, že aukcionář je samozřejmě jakoby velice powerful karta, nicméně. A je karta, která se hraje ve větším množství balíků než je jeden, což je pravda, že jo, hraje se to v druidovi, hraje se to prostě v roguně, a občas se někdo prostě jako zblázní a dá to třeba do Variora nebo do něčeho takového. Takže byla by možná škoda tohle to udělat a tím pádem prostě se rozhodli dát tam koncíl, který začíná být velice problematický kvůli, aukciona, kvůli za první aukcionářovi, za druhý kvůli Edwinovi a za třetí kvůli Questingovi a fakt by na to odpovídat, když prostě nehrajete Huntera a Fleru což je samozřejmě veliký, a uh, problém. Tak, další otázka, která byla, jestli by měla přijít jakoby novej, uh, novej Hergina. Nepřichází novej Hergina. Hra vypadá, že bude asi už jako na vždycky fixovaná na 9 klas, což podle mě dává smysl. Jediný, co vychází, tak je ještě Shadow Song, což je právě nový skin na uh, Valíru, respektive na Rogunu. Takže si konečně můžete zahrát jednoho z, jednu z nejoblíbenějších charakterů, bych tak jako řekl, prostě v rámci Vovkového lore. Jedna z těch nejzábavnějších. Jedna z zábavnějších. Zároveň máme nějaké informace, že by měla mít velice zábavní hlášky, pokud bude soupeř hrát Lidána, A nebo vy budete hrát. A nebo vy budete hrát Lidána. Děkuji za resubkrono. Takže já už se strašně těším, že až přijde Majev do mety, tak se meta změní na to, že budou všichni hrát i aby si poslychli ty hlášky. Jo, to bude prostě úplně jako úžasný, ty veliká jako legrace. No, tak. A teďka tady máme pár ještě jakoby nejzásadnějších věcí a to je prostě to, že když teďko byly ohlášený tři nové jakoby veliký expanze, dohromady je to nějakých 390 karet, tak tady prostě Blizzardi, Blizzardi uh, psali, mám pocit, že to tady někde bylo. Ty vole, kde to bylo? to tak to byla asi úplně dole. A a a a. Jo, tady těch, těch 350 let dohromady za celý rok, uh, tak úplně taková ta typická jako československá odpověď je, kde na to mám jako kurva vzít. Protože vlastně ty karty nejsou úplně jako zdarma. No a, ono se z toho nakonec jako nestalo taková ta úplně typická jako československá odpověď. Oni se na to ptají hráči z celého světa jo, jak prostě jako free to play hráč můžete prostě zůstat jakoby v rámci kompetitivní hry. Jak můžete zůstat v metě, jak, jak, prostě, jak, vůbec můžete se prostě srovnávat s hráčema, který do toho prostě narvou, řeknu, nebudu teďko říkat 20 tisíc každý čtvrt rok, ale dají do toho prostě třeba řeknu 15 za jeden display. Protože to je takový, jakoby, řekl porovnatelný, jako porovnatelný měřítko. Kde je prostě ta hranice, jestli tohle to už prostě není, jakoby, fakticky moc, že tahle hra začne být, jakoby, strašně drahá a bude mít prostě problém uh, udržet si ty hráče kvůli tomu, že prostě tenhle ten rok bude tak drahý, že to ty hráče prostě zabije. No a odpověď pro Blizzard, od Blizzardu je poměrně, jakoby, um, jako s... zajímavá, nicméně, asi ne úplně, jako řešící. Uh, jedna odpověď je taková, že když máte v své kolekci nějakou z těch karet, tak jít, a teďka se opravím z toho minulého videa, nemusíte disovat, ale jakmile ji máte v kolekci, tak získáváte automaticky po co přijde rok mamuta, což je na konci prvního kvartálu, takže nějakého třeba prvního dubna, tak získáváte dust podle toho, za kolik byste tu kartu normálně dustli. Takže krásný konkrétní příklad. Pokud máte Ragnarosy a Sylvanas, máte z toho 3200 jen tak, protože je máte. Co to znamená? Pokud ty karty nemáte, tak si je vykraftěte před tím, než hitne uh, rok mamuta, protože se vám ty karty zaplatí zpátky. Další důležitá věc a jako otázka, která tady byla hodně častá, tak je to, jestli v případě, že když budete mít prostě jak zlatýho, tak normálního Ragnarose, jestli za to dostáváte 4800 dustu, nebo z toho dostáváte prostě 48, a nebo dostáváte akorát 32. A odpověď je taková, že se akorát, dostává, že akorát dostáváte dust za toho zlatýho. Takže doporučuju, pokud prostě si chcete něco vykraftit, aktuálně z těchto těch karet, jakože vám to doporučuju, doporučuju se rovnou vykraftit prostě i ty zlatý verze, abyste z toho právě ten dust potom získali. Konec konců tohle jsou zrovna karty, které jsou velmi použitelné v této aktuální metě, pokud vás znovu nenarážíte akorát na piráty, což prostě není úplně ideální, ale taková ta meta aktuálně je. Tak. A teďka bych teda pokračoval, tak Tohle zatím vypadá, to, je jedna z věcí, jak by se právě hráči mohli tak trošku vrátit zpátky do hry. Prostě kotel dastu. tady máte třeba řeknout cca 4,5 tisíce až nějaký 10 tisíc dastu. Dělejte si s tím, co chcete, vykoupejte se v tom prostě, pošlete to do Afriky dětem, nebo si z toho vykravky karty. Tak, a... Tohle je jedna věc. A druhá poměrně jako zásadní věc tak je to, že Blizzardi ohlásili, že by měly být nějaký single player uh, mise pro hráče, který by měli začít od druhé expanze. Od druhé expanze, takže ne teďko, ale až od nějakého června. I have Díky za resup. A od druhé expanze, kdy byste měli prostě dostávat goldy, dust, peky za to, že vůbec se prostě lovnete do hry a že vůbec prostě něco děláte. A já vám můžu říct jednu strašně dobrou zprávu. A to je to, že hromada hráčů měli problém s tím, že nechtěli že nechtěli expanze, ale chtěli adventury. Protože adventury byly zábava, že jo? Byly tam patra, byly tam bosové, byla tam sranda, byl tam keltuzát, keltuzát byl nejlepší prostě a tak dále a tak dále. Tak tyhle ty všechny věci byly prostě poměrně jako zajímavý. A já jsem hrozně rád, že tady můžu na tohoto odpovědět, kdy John přímo řekl, že v rámci každé expanze, která bude vycházet od druhého kvartálu tohoto roku, tak bude zadarmo pro každého hráče Adventura nebo něco podobného jako Adventura poměrně jakoby široká, široká a dlouhá questová linka, za kterou budete dostávat prostě zlato, peky, dust a tak dále a tak dále. Tak, abyste právě mohli zůstat kompetitivní prostě s těma ostatníma pay-to-play hráči. Tohle je úplně perfektní věc. Blizzard, se snaží z toho modelu, kdy se vyprávěl příběh pomocí adventur a občas vyšla expanze, přejít na model toho, že budou vyprávět příběh pomocí expanzí, právě že budou vyprávět příběh pomocí expanzí a občas tam do toho hodí nějakou adventuru. Mně se to třeba strašně líbí. Tohle je třeba úplně jako super věc kdy prostě mi to dává jakoby veliký smysl. Tak, a protože jsme tady samozřejmě všichni Češi a, a Slováci, abych tady nediskriminoval někoho, tak je tady nějaká jakoby celkem zásadní matematika, matematika, kterou bychom si mohli probrat, protože máme na Redditu poměrně chytrý lidi, kteří se nenechají oblafnout nějakýma PR kecama, a protože tady mám samozřejmě hromadu hejtrů, tak jsem se na to připravil a taky jsem si to připravil kvůli tomu. Takže, aktuální situace je taková, že když prostě budete brát, normální situaci, která byla prostě v průběhu minulého roku, tak vyšly Vispry, vyšly One Night in Karazen a vyšel mi of Gadgetzen. Byly tam nějaké prostě věci, které se dostávaly jako dárky, a když jste si třeba koupili vlastně 200 peků a zároveň jste si koupili tu adventuru, tak vás to stalo nějaký goldy a pokud jste do toho prostě narvali čistý prachy, tak vás to stálo něco jako 400 eur, což já tady nebudu přepočítávat, prostě to je to poměrně hodně peněz. A aktuální situaci, tak když budete prostě počítat to, že tady máte tři veliké expanze, uh, tři veliké expanze, a budete se z každý té expanze kupovat 200 peků, tak abyste měli efektivně prostě většinu těch zásadních karet, které by tam prostě měly vyjít, tak byste potřebovali buď to 60 000 goldů, anebo skoro 650 eur na to, abyste se vám to prostě podařilo, což je efektivně buď 200 eur, anebo 20 000 goldů navíc. A teďko najednou ty krávo, to je prostě strašně moc. To je prostě strašně moc. To je dokonce je to krásně spočítal, že je to, nějak, že je to zhruba o čtvrtinu jakoby víc, ale zase za prostě jakoby výrazně zábavnější a obsáhlejší obsah. Protože máte víc karet, prostě víc možností, víc balíků a tak dále a tak dále. A teďko je samozřejmě prostě otázka, co se tady prostě s tím, a tím bude dít. A vypadá to, že Blizzardi se prostě na to dali bacha. A mělo by to prostě dopadnout tím způsobem, že tenhle ten rozdíl, tenhle ten rozdíl těch co, co a 200 eur, nebo respektive 20 tisíc goldů, byste měli právě dostat v rámci těch free to play misí. Takže prostě a jednoduše, když to řeknu tak jako by lidský, český, pražský, měli by vám líst z prdele, peky, dust a goldy. Fakt byste jich měli dostávat prostě jako hodně, a nemělo by se jednat o to, že byste měli dostat prostě jako 6 peků, ale měli byste dostat prostě třeba řeknu 20 peků na začátku každé expanze. Nebo třeba ne 20, ale třeba 10 a pak 5 a pak třeba 2. Nebo něco v tomto tom jako smyslu, jo. Ale vypadá to, že prostě můžeme se těšit na poměrně hodně věcí. Zároveň prostě ještě tady máme Pořád Tavern bylo, ze kterého padají peky. Máte tady adventury, ze kterých padají peky. Máte tady daily, uh, daily, questy, ze kterých prostě padají goldy, dusty a tak dále a tak dále. To je prostě jakoby strašná spousta věcí. Ale tohle je celkem jako zásadní. A prostě pokud tahle ta hra má zůstat jakoby zdravá, tak musí být zdravá i pro free to play hráč, což já plně jako chápu. A je tohle ten rozdíl prostě musí vykompenzovat. Takže já jsem se jestli se jim to podaří a jestli tohle to bude věc, která se která jako dopadne, která se srovná. Takže dámy a pánové, toť nový rok Mamuta. Jak se těšíte na Mamuta? Bude to sranda? Nebude to sranda? Bude to fakt nahouby. Těšíte se na to stejně jako já? Doufám, že ano. Takže díky moc, Frajeři. A pokud máte ještě nějaké otázky, ptejte se v komentářích. Já vám je možná zodpovím, když tak ještě u třetího videa. Díky moc. Střih.